Jan, ahoj, teď se to kouslo. Když máte nějakou kolonku ve formuláři, tak ji většinou taky vyplníte, že jo. A dále nevíme třeba, co máme napsat do jména. To je trošičku složitější, protože tohle je vlastně kompilační účet, hrajeme to oba za hodem. Na jednom účtu logujeme se sem tak jako na střídačku. A nebo například potom je tam název společnosti. Jako musíme nejprve založit společnost Minecraft Box SRO, jako než začneme jako než budeme moct být partneři. Já vám, pokud nám to někdo můžete trošku objasnit, tak bychom byli strašně rádi. Protože my za Huzem se v tom tak trošičku ztrácíme. Oba jsme na to koukali, jak jakože. Co to je? Název firmy? Jaká firma? My nemáme firmu. Jsme prostě dva normální typci, co dělají let's play. Naše firma se jmenuje, děláme let's play spol. Já nevím, prostě je to divný. A nevím, co po nás to YouTube chce. Taky jsem se dočetl, že v tom partnerství vám vlastně YouTube platí za, abych to měl asi říkat trošku angličtěji, nějaký YouTube nebo něco takového. No nic, budem říkat YouTube. Mám nějak zafixovaný z neznámého důvodu. Tak oni po vás, hele. Oni vám vlastně platí za to, že vy děláte ty videa. A popravdě jako to by mě, to bych já ani moc nepotřeboval. I když ono zas třeba by to bylo dobrý pak na hosting těch stránek. A takže jo. Ale nám jde hlavně o ten limit. S Hausem oba dva chceme, protože 15-minutový limit. Ups. Je to docela, fakt docela na prd. Jak vás to omezuje. Na mým hlavním účtu mi to zrušili. Ten limit. Jsou proto nějaký podmínky, že nesmíte mít nějaký nelegální video. Což my zauzem, pokud vím, nemáme, protože všude do videí cpeme copyrighty a tak dále. A prostě to nechápu. No tak teď jsem se trošku rozkecal, jsem ani sám neplánoval takovýhle povídání. A tak já myslím, že líp, když kecám, než když posloucháte. Ticho. Mám si sem kokobínc. Já jim teda normálně jim neříkám kokobínc, ale trošku to opravím. Ovšem to bych nechtěl zatahovat do těch videí, že jo. Protože tam není zrovna nej. Já si tady poukládám věci. A to by bylo pro tenhle díl asi všechno. Čekal jsem od toho dungeonu trochu víc, ale vzhledem k tomu, že jsem přišel právě na tuhle tu rychlo dobývací taktiku, tak to jaksi nebyla až taková záživná věc. Tak a to funguje vždycky s tím dungeonem, no. Ops, to jsem nechtěl umlátit. A nic jste mi v komentářích psali, ať proč jsem prostě neudělal skleněnou střechu, že je to lepší a teda teda. Protože tam nahoře chci mít ten balkon, jak jsem říkal už na začátku. Což vám již jistě určitě došlo. Nevím, jestli tahle věta měla nějaký smysl. Já si ještě musím tady zadělat, já jsem to tady pozbíral. Inu, já už jsem zase začal. Zase jsem začal s koncem, který nebyl pravej. Takže. Mějte se pěkně. Doufám, že se podíváte na další epizodu. A ahoj.